Dobrý den, jmenuji se Renda Malichárek a zdravím vás z Lodmu Žernovka, kde jdeme zkoušet za chviličku nový sucháč Avatar a plus pár deklinových věcí. U toho budeme dělat i focení, protože momentálně to je krásná viditelnost a já bych vám rád něco o Žernovce řekl. Tak Lom Žernovka je vzdálený zhruba 20 km od centra Prahy. Je to asi nejlepší cvičící dneska středisko na volnou vodu, který tady okolo máme. Tady zrovna přichází, což vám rád představím, Honza Koželský. Čau Honziku. Ahoj. Který je člověk, který to tady má na starost, spravuje to, dává do toho strašně moc volného času, výborný potápěč. A dneska jsme se rozhodli, že vyzkoušíme sucháč Avatar, který si zrovna nese v pytli, což je novinka na českém trhu. A přitom budeme dělat nějaké fotky a nějaké prostě pěkné věci a vyzkoušíme si, jak nám to bude všem fungovat. No, ahoj. A jdem na to, ne? Obdý. Honzo, pojď nám ukázat, co tady dneska všechno máš. Hele. Jako úplná novinka, jako pecka. Suchý oblek Avatar. Avatar, neznámá značka, když řeknu, že to vyrábí firma Santy, je to jejich jakoby druhý produkt, Renda vám to vysvětlí určitě víc. Tak krásný oblek, ještě za hezčí peníze, ale než vám to doporučíme, to samozřejmě vyzkoušíme a pak řekneme rezina. Přesně tak, přesně tak. Jinak prosím tě, dneska co tady máš, Honzo? Máš tady dvojčátko? Já mám. Vítkovický lahve, jednoduchý, teklanskýho Danuta, skvělý křídlo. Podívejte se, jak to krásně pasuje na ty automatiky. Jo, no, tak ještě tam na ty levý, teda pravý ještě tam zadní nemám. Nevadí, nevadí, ale to tam za chvilku dáš. Jasný, plus si budeš teda stageovku. Mám tady stageovku. Na nácvik. Automatiky ve jedničky a plus tady mám teklaňácký koutek, který jsem ještě neměl na sobě a moc se na to těším, že dneska vyzkouším a řekneme si, jestli to je teda fakt taková bomba nebo ne. Jo. Takže powerjet od Techlineu. A ty máš velikost 42, 44, ty máš ty menší a ty asi jsou moje. A ještě masku budeš zkoušet, ukaž tu masku tady vevnitř. Ta se jmenuje Seaview od Techlineu. Seaview, protože to je opravdu velký zorník. Ano. A pro velký frňáky teda vidím. Tak, uvidíme, jak to bude sedět. No. To se dobře. A jdem balit, je hrozná zima, tak si těším, až budeme ve vodě. Dobrý, já ještě něco řeknu v rychlosti o Žernovce. Žernovka je vlastně takový lom, co vidíte. Jaký je tady přesně rozměr? Honzo, kolik je ten rozměr zhruba? Ta jedna hrana má 80 metrů. Má to takový tvar čtverce s takovým menším vykousnutím, jako tvar Afrika tomu říkáme. Aha. Maximální hloubka 18 metrů. Přímo pod náma je tady 12 metrová hloubka. Pod stěna s cvičným platem. Ještě brzo přibudu. Kde je to cvičný plato, prosím tě, ukaž nám to. Je tady v těch místech ve třech. Jo, tam co vidíme tu lampu, jo, jak se otrčí. A proč tam to světlo je, prosím tě? No, je to jednoduchý, aby na tom mole bylo vidět, jestli se cvičí s těma potápěčema, tak aby se mu vědět i zašera, a když ty jsou už taky kratší, a aby bylo vidět. A i zatmě se to dá použít, dá se rozsvítit? Je to jako v bazénu, je to úplně v pohodě. Jo, takže to se dá, to světlo svítí 2 hodiny a spíná se automaticky každým pohybem. Takže vůbec na to nepotřeba nějaký hmatání, mokrý hlubavý. Takže kdokoliv přijde, tak prostě se mu automaticky jasně zapne a svítí mu teda nejenom tady tohle světlo na to platičko, které je v hloubce kolika metrů? To plato je ve 3 metrech, takže svítí to na platičko, samozřejmě to svítí na skoli. Včera byla vichřice, to jsem spoukal nějaký bordel, tak to se bude muset samozřejmě uklidit a samozřejmě tady osvětlení plošiny. Jinak kdyby nikdo nevěděl, tak tady jsou veškerý údaje na nástěnce, která taky trošku ofoukala, takže je potřeba tam doplout. Jo, už to tady vidím. Potápěcké centrum Žernovka, osvětlení lomu, pravidla potápění, rychlá platba, blablabla, když to vidíte jinak, parádička. Takže zázemí tady máš vybudovaný, což je dobrý. Mně se teda strašně, co se mi tady strašně líbí, je tento vstup do té vody. Tady ten skok, protože když přijdu s OVDčkama nebo s někým, kdo prostě už dlouho neskákal nebo neskákal nikdy, tak vždycky si tady s touto skočím. Kolik je ta výška toho, prosím tě? No, je to 3,2 metrů, ono to vypadá malý, ale celá ta výška je. A hlavně my tady trénujeme potápěči, když se jezdí potápět na potápěckou vodu, kde se skáče do vody a oni si nevěřej. Tak to trénujeme tady, plus i nějaký výstupy, tam vzadu máme žebřík, který připomíná loď. Takže kdo je před dovolenou a není si úplně jistý, jestli to zvládne nebo ne, ideální dát si tady pár ponorů a vyzkoušet to. Tak já vám dneska něco řeknu, co budu trénovat já, nebo co budu dělat. Půjdu s novým sucháčem od firmy Dive System, který je krešový neoprén, který je 6 mm udělaný na 2, což je fantastický, mám si dokud pár ponorů, ale chová se to pěkně a protože budu dělat příští týden nějaký kurz, tak jsem se rozhodl, že si vyzkouším výstroj, kterou jsem měl pár týdnů na sobě, a to je Side Mount. Konkrétně používáme Techline, nebo já používám Techline Avenger 16, a tady vám ukážu aspoň lahve, ať vidíte trošku nějakou základní konfiguraci. Dvě lahve, dvě S80 od firmy MES,
Jsou to Turci, kteří vlastně to vyrábí, distribuují to Němci do celého světa. My jsme distributoři toho, což není podstatný. Podstatný je, že má úplně stejné vlastnosti jako jakákoliv jiná dneska firma, která hliníkový lahve dělá. Jako to bude Luxfer, nebo to bude jako třeba jiná, Catalina. Třeba Catalina. Používáme levý pravý ventil, ty ventily jsou vlastně ze side mountu klasicky udělaný. Plus tady máme dvě automatiky, to jsou R2 od Techlineu s otočnou hlavou, což je důležitý pátý port, aby jsme měli jednu inflátorovku, která se bude dávat na inflátor a druhá inflátorovka na sucháč, tady je trošičku delší. Lendová, já tě přeruším, ten pátý port je normální, nebo to se dá přidělat té automatice? Když si koupí někdo, když bude chtít přímo si koupit automatický sidemountový, tak to tam bude, ale pokud někdo to bude chtít skládat, nebo si to koupí na jiný typ potápění, třeba na monoláhev nebo na dvojče, tak si to pak musí přikoupit, ale je to velmi jednoduchý, není to nic složitýho, stojí to pár korun, stojí to ten port. Budu střílet 500 kaček, jo, vymontuje, dá se to tam. Samozřejmě lepší nějaký odborný servis, asi bych si ho tam, když nejsem toho zdatný, nemontoval sám, protože přece to sedílko tam musí teda drobně, abyste si to neskřipli, ať to prostě funguje. Tak v rámci servisu to asi uděláte. V rámci servisu určitě. To namontujete určitě. 100%. Tady se podíváte tak levá, což je první flaška, která se dává, tak je na krátké hadici, kratší hadice s kolenem pravým do pravého stupně, což se může použít i jiný typ, ale tam to pravý bych řekl, že asi nejlepší v tom, co je druhý stupeň. Je to starší typ teklinové automatiky, samozřejmě se štelováním nádechu odporu s Venturiho klapkou a je tady na gumicuku podle hogariánského systému, protože to, co tady vidíte, je systém Hogariánu. To znamená krátká hadice a na druhé straně dlouhá hadice, která má tady klasiku 2,10 m, což je pro mě. Tady máte zase starší typ automatiky Teglenu druhého stupně, úplně ta samá, což mě na to, na co potřebuji, naprosto vyhovuje. A když se podíváme, tak kromě středotlakých hadic na inflátorovek, tak tady mám ještě manometry, které jsou oba dva stejné, lehoučky, aby fungovaly správným způsobem. Tak já myslím, že v každé bude těch 200, máme to nafoukané, v jedné 220, druhé ve 200, to znamená, budu začínat s tím, které je, kde mám toho vzduchu víc, to znamená u mě levá láhev, kterou si budu cvakat první, pak bude ta druhá. Samozřejmě, aby to fungovalo, máme pořádný karabiny, toto jsou 120, takhle je nový s pořádným zobáčkem, jednoduše ovládatelný, protože čím budete mít větší to oko a čím tady budete mít větší místo, tak se vám to lepší určitě bude dělat hlavně v suchých rukavicích nebo v těchto podmínkách, ve kterých jsme teď. No a já mám úplně stejně, tak jako Honza, power jety, akorát, že já jsem na ně zvyklý, já se s nima potápím už asi 3 roky, fantastická ploutev, mimochodem dělají se v různých tvrdostech. Jestli to tady vidíte, tak tady máte nápis možná MHD, možná HD, nevím, co tam je. Honziku, co tam je? Je tam MHD. MHD, to znamená, není to preská doprava, ale je to middle hard, to znamená, je to střední tvrdost poutve. A pak já používám teda tvrdý, to znamená HDčka, ale jsou i softy pro lidi, pro začátečníky a tak dále, pro lidi, kteří nemají takovou sílu pro ženský. Takže můžete si vybrat, jaký chcete. A myslím si, že to půjde s tebou i vyzkoušet, domluvit a že si to lidi vyzkoušejí, než si určitě, to koupí. Určitě, my jsme tady taky proto, protože nejenom to budeme zkoušet, ale chystáme se, že na Žernovce uděláme teklinový centrum, nebo testovací teklinový centrum, i Avatara, i možná Santy, když se domluvíme s tebou, Honzo, jestli o to budeš mít zájem. A ty jako velmi zkušený potápěč, jako policejní, tak já myslím, že ty budeš ten pravej, který těm lidem může spoustu věcí vysvětlit, ukázat, navrhnout nějaký změny a tak dále, pokud o to budou mít zájem. A tímto i bychom vás chtěli pozvat, pokud to někdo sledujete, abyste se obrátili klidně na Honzu a ty věci si klidně od ním domluvili, vypůjčili, otestovali, protože on tady bude minimálně jedenkrát týdně pro vás, aby vám ten servis, když budete chtít, ukázal a posunul vás někde dál potápění. Díky, těšíme se. Já primární automatikou jsem si nastrojil, tu už mám připravenou. Co je docela zajímavé u toho tekleňáckého křídla, jak je tahle ta vrchní hrana nízká, jak je ten límec nízký, takže vám to nikdy nezavází. Určitě kdo to zná, tak ví, že prostě to tady různě překáží, je potřeba to pořád někam spát. Tady to tak jako hezky vychází. Jo? Já to křídlo mám teda trošku níž, mám ho trochu níž, nemám ho úplně vysoko, ale pořád je tady dostatek místa, pohodlně se nastavit ty první stupně, aby se to tady nekřížilo a zbytečně nelámalo. Tak, ta záložka se nám trošku kroutí, ale to si vyřešíme. Jedním z řešení to protáhnout takhle spodem, to, jak vám to bude vycházet, to, jak každému vyhovuje. Manometr krásný, podívejte se, jak ty hadice jdou dolů, že nic nikam netrčí. To je prostě fantastický. Takže to je ta V-čková konfigurace, jo? Ještě se těším, že sem půjde stačit hlava,
a budu se konečně moct dívat pořádně dopředu, aniž bych se pral s nějakýma ventilama, ale uvidíme. Tak. Inflátorovou hadici už jsem si připojil, tady jsem překoukl, že mi chybí jedno poutko. Sami víte, že těch způsobů provlíkání je víc. Někdo provlíká do tohohle toho ochranního poutka jenom středotlakovou hadici, já to tam dávám celý, teda. Já to mám rád, to je takhle celku. Za mě jsou strašně důležitý tyhle gumičky. Tady gumky jsou výborný, je to taková blbost, ale ta hadice vám potom přesně drží na té vlapovce a neopírá se vám o hlavu, neslyšíte syčení, je to takový prostě klidnější. Samozřejmě, kdo je gumčičkář, tak si to pak ještě hezky opraví a srovná. Tak. No, to byla se nám tady karabina, to by mohlo být. Tak jdeme to natlakovat. Manometr? Manometr máme zde. Určitě vás ve školách učili, otočte ho na druhou stranu. Pozor, některý mají tady pojistný ventil, který vystřelí na vás. Takže nemyslte ani tam, radši se otočte. A opatrně to nafoukněte. Tak vidíte, na první pokus. 210 na Žernovku, bude nádherný tak. Ponor. No, tak. Na těch 18 metrů, co je tady hloubka, tak to bude tak. Tak, určitě. Jo. Takže, izolátor je otevřený. Všechno funguje. Tady ještě vidím, že jsem ti to cvakol. Jo, pardon. Já tam mám ještě tu. No, jdeme se oblíkat. Jsem tě tady ještě... Tě vidím, že si připravuje světlo. Co to je za světlo? Trošku nám ho popíš jednoduše. Tak prosím tě, to je světlo od Ammonitu. Je to LED Solariska. Aha. Je to ledkový světlo s kanistrem. Má několik úrovní svícení. Samozřejmě pod tou vodou to bude vidět. Máme tady tři druhy intenzity. Od největšího po slabší. Samozřejmě, když tomu světlu docházejí potom baterky, tak to snižuje výkon, aby to vydrželo svítit co nejdýl. Co se mi líbí, je magnetický vypínač, nic mechanického do mě, takže bláto, když se sem dostane bláto, což se při naší práci dostává dost často, nevadí, prostě vypláchne se to vodou, žádný okroužky netrpějí, kanistr jednoduchý, nepřekážející, úzký, na opasek. Kolik má 10 ampér nebo kolik, prosím ten kanistr? Prosím tě, to jsi mě teda dostal, ale to je desítka. Takže to bude 10 ampér. Dělají se v různých velikostech, to samozřejmě záleží na těch potřebách každého potápěče. A ukáže asi o něm detail na to. Jasně. Jo, 5 letek to má. Tak. Jo, to je ten název. LED Solaris. Pod Ammonite, tak jsou Poláci, jo. A ta ručka tak. Je zajímavá, co to je za ručku? Myslím, že ta ručka je samozřejmě duralová, že je kovová, není to žádný pasťák. Má to příkon 50 W do těch ledek, takže to je opravdu světlo jako velký, to je, s tím se setkáte, když se osvětlují objekty, tak v tom je takováhle žárovka a opravdu to svítí. Mělo mi to mít 4000 lumenů? Přesně tak, mělo by to mít 4000. Ne, 4,5 to má dokonce, jo, pardon, jo, myslím, tak. Že si to pamatuju 4,5, no. Tak to já si nepamatuju, ale 4500 lumenů, opravdu to svítí, ale to se prostě musí vidět v té vodě, jak to svítí, protože tady na suchu to svítí každá lampa, ale v těch našich černých vodách tam se potom láme pravda. Jo? Dobře, takže... dobře. Perfektní, díky. Už jsem se do toho nějak nasoukal, zatím je to super. Takže uvidíme, jak to bude dál, uvidíme, co to bude dělat v té vodě, no. Tak, systém výměných manže, ten tady vidím. Jasně. To je to Smart Seal, si myslím, že se to jmenuje. To je možný. A teď perfektní. Přichází vždycky ten osudový okamžik. Hele, místama to vychází dobře. Já jsem asi ta... ideální velikost. No, manže to si ještě střihnu. Tak je to nový oblek, to je pravda. Každý podle krku si to musí uspůsobit. A jde na to. Tak. Takže má to jeden plasták zip a přesto to má tu legu krycí, vidím. Pořádně ten konec zacvakni. Perfektní. Hele, co to jde, i tam vidím. Jo. Je to fajn. Velikost máš jakou na sebe? Já mám LL. Aha. A přijde mi to, že by to bylo skoro i na míru. No to jo. Ukaž se. Ještě dotáhnu. Paráda. Používáš mezinožák? Určitě. Aby to použilo. Co se mi teda líbí,
jsou tyhle ty pásky okolo nohou, to si určitě ještě trošku dotáhnu. Na co to tam je? Hele, je to na stahování, že ti nebude slejza bota. Doporučuji před oblíkáním to povolit, ale zapnout, že mě se samozřejmě ty nohy spojily. Mám, jsem se v tom zabil. Včera to nejsi zvyklý, ale máš perfektní délku noh. Ale hele, jako... Super, můžu? Pecka. Můžu? Hoď si prosím tě. Jasně. Ještě jednou, tak, hoď si ruce za sebe. Tak. Takže toto je ončo, jo. Za prvé to udělali s tím klínem, to je paráda. Tak. A za druhé tady spoustu místa a ty záleží na tom, jestli podoblek ti nedrží. Ty samozřejmě je tohle podoblek, ale jsou ty. Máš menší podoblek. A vypadá dobře, ukáž ještě ze zadu, jak to máš na štisku ramen. Jo. Zvedni ruky nahoru, tak a dej je dopředu, chytni se přes prsa, takhle se chytni. Tak, to je ono. A teď uvidíme, jak tady ti to sedí všechno. Tady je to dobrý, to máš všechno volný. No, kamaráde, to ti řeknu, že to máš skoro opravdu, jak kdyby to bylo na tebe. Velikost jsi říkal, kolikátku máš? LL. LL-ko, jo? No. Paráda. Ruce dobrý, nohy parádní, všude se dostaneš, všude máš perfektně místa. Je to zajímavý, ještě vydrž chvilku, ty jsi říkal, že to má 4 vrstvy trilaminátu. Jo. Což teda je divný, že to znamená trilaminátu a má to i breathable, to znamená materiál, který dýchá. Co to znamená dýchá? No, jsem na to zvědavý. Teoreticky bys to nemusel být vedro, když takhle chodíš okolo vody, tak by to mělo s tebou nějak spolupracovat. Aha. A my se jako dlouho pohybujeme, že spoustu potápěčů navádíš při té naší práci a tam je to trošku jiný, seš v tom obleku celý den a jestliže to bude dýchat, tak to bude pecka. Jo? Tak. Dobře, dobře, jinak ještě vybavení tady vidím, to jsou teda Apexy ventily. Apexácký ventily. Mm-hmm. Jsou nízký, takže to je fajn, že to nebude nikdy zavázat. Jasný. Ty apexácký ventily by měly být celoživotní záruku. Přesně, jsou tady dvě kapsy. Ale kapsa, dokonce mají bungee udělání, jo? Takže pecka. Kapsa je jednoduchá. Jednoduchá. Je to prostě základní model. Jsou dvě, že paráda, jsou přišitý. Hele, tady je dokonce dvojitá. Tady je dvojitá na vednotes, jo? Pecka. Na vednotes a rovno nám řekli, kde ten vednotes bude moci. Nemusíme to řešit každý. Kde to bude. A haubnu, prosím tě, máš k tomu kde? Haubnu mám tady. Připravenou. Ukaži ještě. Víte se, jak je tlustá. No to já to se fakt jako těším. Co to je, 7 nebo 8 mm? Nevím. No, 8 to bude, podle mě. Známe to, časem se to stejně trošku strkne. No, ale nevadí. Pro toto období vynikající. Ale parádní, je hodně do obliče, takže nebude toho moc vykukovat. Nebude vám vylejza brada, to už vidím. Že to je třeba... Až nebude zima na bradu. Tak, to je takový jako můj vnitřní problém. A krásně sedí, můžu se podívat, jak tady jasně sedí, jak to kluci vymysleli. Já to trošku zarovnám jo, ještě. Jo, krásně tady sedí. Super, a tady ten kovlárek, nebo jak oni tomu říkají, si zvedneš, abys tam měl teplejš. A v případě, když budeš potřebovat, sice zničíš tady nápis, vidím, ale jsi schopen to obstřihnout, pokud náhodou by to někomu neseděl na masku. Tak. Takže mají to udělané chytře. Jo, super.